Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu našeho projektu z Yoga Studia Poděbrady, které věnujeme všem z vás, kteří se chcete vrátit do kondice po covidu, anebo se chcete udržovat v kondici při home office či online výuce. Ta dnešní lekce bude probíhat u zdi. Stačí vám úzký proužek zdi a já mám pod sebou podložku, ale zvládnete to případně i bez ní. Tak, začneme v pozici psa o stěnu. Naměřte si dlaně na úrovni vašich ramen, na jejich šířku, na jejich výšku. A pak pomaličku odkráčejte nohama tak daleko, abyste měli propnuté paže, dlouhé tělo. Ruce nechte v té výšce, ve které jste si naměřili. A vaše nohy a trup tvoří pravý úhel. Tak, chodidla držím na šířku kyčlí. Dlaněma se odtlačujete od té zdi, nebo jako byste tu zeď chtěli odtlačit od sebe. Boky vytáhneme dozadu. Hlava v prodloužení páteře. Tak, začněte zhluboka dýchat. Plynule. Tak, jak jsme si ukazovali v těch předchozích videích. Krásně protáhneme zadní stranu nohou, posílíme paže, svaly podél páteře. Tak. A s dalším výdechem pojďte přikročit k té zdi natolik, abyste mohli dělat kliky o zeď. Takže se nadechneme a s výdechem uděláme klik o zeď a zpátky. Tak, takhle několikrát. A samozřejmě podle toho, jak se cítíte v kondici, tak můžete stát blízko u zdi, a nebo taky můžete odkročit kousek dál a ty kliky si udělat trošičku těžší. Takže ve výdechu vždycky klik, nádech, propneme ruce. Tak, teď několikrát o zeď, takhle. Posílíme paže. Naposledy. Pojďte přistoupit zpátky ke stěně natolik, abyste se mohli opírat. A budeme vytahovat paty nahoru, takže na špičky a zpátky dolů. Na špičky a zpátky dolů. Pokud jste prodělali covid, tak potřebujete najít zase zpátky sílu ve vašich nohách, ve středu těla. Takže tady takhle bezpečně u zdi budeme posilovat zpátky tělo, získávat zpátky kondice. Tak. Když by to bylo už moc, tak si odpočiňte. Na chviličku zastavte, prodýchejte. Tak. Ještě pojďte naposledy. A stačí. Otočte se ke zdi a uděláme si pozici židle. Se stěnou za zády. Tak opřete se o zeď. A pokud chodidla dejte od zdi, tak, abyste měli kolena a kotníky nad sebou, aby vám kolena netrčela příliš dopředu. A všimněte si, že teď jsem relativně vysoko, otevřeme hrudník. Tak možná trošku poposunu mikrofon, abych mohla klouzat. Nadechneme a výdech. Poté zdi sklouzneme dolů. A nádech vytlačíme se nahoru. A výdech dolů. Můžete tady takhle pulzovat nahoru a dolů. A nebo se můžete v určité fázi zastavit a podržet. Tak, krásně se celými zády opřete o zeď a držte. Dýchejte. Pokud chcete židli jako židli, tak můžete zvednout i paže vzhůru. Pokud už jste unavení, tak samozřejmě nejprve vraťte ruce dolů a pak se zvedněte kousek výš a zkuste v jiném úhlu té pozice vydržet. Ještě dva dechy. Pomocí rukou se od té zdi odtlačte, zvedneme se. Zase se otočte zpátky ke stěně. Přidržujte se jednou rukou a jednu nohu pokrčíme. Přitáhneme patu k sobě. Stojíme hezky vzpřímeně, protáhneme přední stehno. A přiveďte pozornost zpátky k vašemu dechu. A soustřeďte se na to, že váš nádech je dlouhý, silný, plenulý a stejně tak i váš výdech. Protože každým tím dechem, tímhle soustředěným
plynule vedeným dechem posilujete vaše plíce. Myslete na to, že v tuhle chvíli vyměníme strany. Ten dech je asi to nejdůležitější, co potřebujeme, na čem potřebujeme pracovat. Soustřeďte pohled do jednoho bodu. Když byste pak chtěli testovat, jak jste na tom s rovnováhou, tak samozřejmě můžete pomaličku se dotýkat jenom konečkama prstů, anebo tu ruku dát úplně pryč ze zdi. Tak. Povolte. A uděláme si ještě pozici bojovníka 1 o zeď. Pojďte pravou nohou dopředu. Špičkou palce se dotýkám až zdi. Levou nohou odkročím dozadu. Špička trochu vytočená do strany. Ach, mám ty chodidla pořád na šířku kyčlí, tak jak to znáte z bojovníka 1. Zkuste, jestli to půjde přední koleno, opřít až o zeď. Pokud byste tam nedošli, vůbec nic se neděje. Nechte to koleno kousek od zdi. Vytáhněte ruce nahoru a čelo opřete o zeď. Prodýchejte. Zase krásně otevřeme ramena, hrudník, žebra. Vytvoříme prostor pro bránici. Hluboký dech. Vraťte dlaně zpátky k sobě, otlačte se od zdi a vystřídáme nohy. Levou půjdeme dopředu. Zase koleno můžete až opřít o zeď. Tak. Vytáhněte ruce nahoru, čelo opřete o zeď. A vy, co znáte ujjayi dech, tak samozřejmě postupně, jak se budete vracet do kondice, začněte zapojovat ujjayi dech. Všichni myslete na to, že máte uvolněné čelisti, máte mezeru mezi spodní a horní řadou zubů, uvolněný jazyk v ústech. Užívejte si svůj hluboký dech. Pomalu stáhneme ruce dolů, dlaněma se odtlačte a pak přistupte ke zdi tak daleko nebo tak blízko, abyste čelo mohli pohodlně opřít o zeď. Na chviličku se tady uvolnit, nechat doznít všechny ty pozice. A připravit se na cokoliv dalšího, co vás čeká. Já vám všem moc děkuju, že jste se mnou cvičili. Namaste.